Tak, dobré odpoledne všichni. Já vás zdravím a vítám vás na webináři interních opčních obchodů. Slyšíte mě všichni? Já mám toho 15 vteřinové zpoždění, takže musím počkat. Když tak mi to napište do chatu, jestli všichni slyšíte, jestli vidíte to, co máte. Perfektní, slyšíte? Takže uděláme takový menší věc, jako je pro ty, kteří jsou tady noví, úplně noví a mají menší účet. Takže uděláme si kontrolu, jestli máte účet typu cash. To zjistíte následovně. Přihlásíte se do Interactive Brokers. Přihlásíte se do menu a do settings, account settings. Jestli je to na vás moc rychlý, tak potom zpětně se na to můžete podívat, takže ten záznam bude, to nebude žádný problém. Tady v konfiguraci vidíte typ účtu typu cash. To je přesně ono, že můžete obchodovat intradenní obchodování, jak chcete, pro účty, které jsou pod 25 000 dolarů. Tam je to omezení, jak jsme se bavili o tom v tom webináři, tak tohle to je přesně ono. Velmi vám doporučuji zapnout si tohle, Paper Trading Account. Tady já to teďka už mám zaplý, abych vám to ukázal. Oni vám tam přidělí normálně číslo, dáte si Paper Trading Account, dáte si nějaký username, to si můžete zvolit. Potom, když si tam zapnete subskripci, což je předplatný reálných dat, to stojí těch 10 dolarů měsíčně, tak potom vidíte všechno naprosto stejně, co vidím já. Abyste měli tento účet, já se ještě vrátím zpátky, takže účet typu cash, důležitý, kdo má účet větší než 25 tisíc, může používat účet typu margin. Tohle je account type, cash, margin, portfolio margin, pokud máte těch portfolií více, jako nějaký akcie, nějaký opce, nějaký prostě, máte to větší, opravdu to pro velký účty, tak tam jsou nějaký slevy, nebo ty slevy se dají přímo domluvit, to teďka asi není předmětem. Ten cash v tomto provedení nevidíte. Pokud začínáte a omylem dáte margin, to znamená, že založíte si účet a dáte tam margin, musíte si napsat o změnu na typ cash. To je proto, že tohle to vám nenabízí. Uděláte to jednoduchým způsobem, tady normálně zapnete si message. Nějak mi to stávkuje teďka. Tady je tím dotaz, jestli předplatné dat zdarma. Můžete to shareovat s tím reálným účtem. Vždycky tam něco zaplatíte, aspoň těch 10 dolarů měsíčně. Takže to se dá potom jakoby shareovat s tím reálným a to už by mělo být jakoby k tomu. Já se totiž přiznám, že já to moc nepoužívám, takže doufám, že to tak je, ale těch 10 dolarů za to zjištění, že to funguje, za to opravdu stojí. Takže tady normálně máte message center, máte třeba margin účet a nemůžete najít cash. Tak stačí opravdu would like to change my type of account to cash. To je, už to psát nebudu, to je jasný. Oni vám to změní do jednoho dne, ještě se vás možná zeptají, opravdu to chcete, protože vlastně přijdete o možnost dělat složitější strategie, jako je vypisování kreditních spreadů, což stejně není úplně dobrý, když máte ten účet menší. OK, takže tohleto máme zkontrolováno. Tady to máme zkontrolováno. Podíváme se na jednoduché nastavení TVSK. To znamená, vypadá to strašně složitě, ale je to velmi jednoduché, když potom víte, kam máte šáhnout.
Pokud máte zapnutý, já to ještě když tak zapnu jedenkrát, ať je to vidět, vyčistím si obrazovku, udělám to úplně spolu s vámi, pro ty, kteří neví, co to je paper trading. Tak paper trading je, že když si zapnete tuhleto TVSku, tak máte dvě možnosti live trading a k tomu, až si ten zapnete ten paper, tak tady se vám objeví další tlačítko. Takže se přepněte na paper, já jsem tam měl, myslím, jasně. Doufám, jestli to pamatuju dobře to heslo. Při tom paper tradingu, až si vlastně nastavíte to shareování toho realm timeu, když bude nějaký dotazy, tak je zodpovíme zvlášť, není to žádný problém, ale to nastavení je důležitý a je to proto důležitý, abyste si to mohli vyzkoušet a neplatili žádný peníze jakoby navíc. Jo. Vy si tam vlastně převedete nějaký svůj účet, vyzkoušíte to, zaplatíte třeba 10 dolarů, což je nezbytný, pokud se vám to nebude vyhovat, líbit, zase to můžete převést zpátky a máte to vyzkoušeno, máte to naučeno a žádný problém. Objeví se vám tahleta základní obrazovka, já používám Classic TVS, což je zde, doufám, že to vidíte. Objeví se vám nějaký dial line up, já to moc nepoužívám, tohle to je jenom jedný skala, je tam spousta věcí, jaký jsou ekonomické ukazatele. Je to tam dost nepřehledný, já to nepoužívám, existuje mnoho jednodušších nástrojů, ale hlavně se vám tady objevuje tohleto, je to simulovaný trading a to je přesně ono. Na tomhle tom ukážu, jak si já nastavuju přímo obchodování opcí. Zapnu si, buď to mám zde, protože jsem opční obchodník, tak option trader, a nebo zde, tady si to najdu. Option trader. Jo, mám tady dvě možnosti, vždycky to těch cest je tam samozřejmě více. Takže dám si option trader, objeví se mi opční obrazovka. Opční obrazovka, kde ještě nic nemám, protože obchoduji asi 32 akcí a chci se mezi tím rychle přepínat. Mohu udělat následující. Obchoduji SPY, napíšu SPY, zmáčknu jedenkrát Enter, objeví se mi tam Stock Smart, zmáčknu po druhé Enter a mám nastavený SPY. To je úplně všechno. Dobře, teďka mi třeba přijde nějaký alert, nebo se mi líbí něco jiného. To vám potom ukážu, jak se jednoduše přepnout na něco jiného. Třeba to zmáčknu tímhle tím způsobem, třeba na Teslu včera. Vím, že je to ticker TSLA. Zase dám jedenkrát Enter, po druhé Enter a jsem na Tesle. To je všechno. Víc toho nepoužívám. Tak navíc tímhletím mám možnost se rychle přepínat mezi jednotlivými tickery a mezi jednotlivými akciemi. Tak jdeme zpátky na SPY. Kousl se obraz, jede to všechno v pořádku. Já se tady dívám, že pár jeden to nejede. Už je to asi OK, tady píšou, takže jestli vám to jede. Jo, zde už to běží, takže všechno v pořádku. Aha. Ptáte se, jestli je to konektivitou. Konektivita je tam asi kolem 10 mega symetrika, takže by to mělo fungovat. Doporučený pro WebGem je 6 mega. Takže konektivita, no snad je to trošku, by to mělo fungovat. Dobře, OK, teďka píšete, že to funguje, takže jedeme dál. Takže tímhle tím jednoduchým já se přepínám mezi jednotlivými tickery. Ticker říkám třeba toto SLA nebo SPY nebo Uber nebo cokoliv. Objeví se mi tady tyhle ty obrazovky, což je Quarter Panel. Z Quarter Panelu můžu si pravým tlačítkem dát chart, new chart a mám
jednoduchý. Aby to bylo čistý. Tady jsou nějaké defaultní nastavení. A objeví se vám nějaké defaultní nastavení, které máte přímo navoleno, třeba měsíční po 15-minutový candle. To znamená, že každá tato candle, tomu se říká candle, nebo si můžu přepnout na čárky, tak znamená, že má 15 minut. Jo? Je to 15 minut, 15 minut, 15 minut. Pokud mám dole tady tenhle ten stavový řádek, tak já si je můžu takhle krásně, tady se mi to dopočítá, zvětšit nebo zmenšit a využívám to následovně. Vezmu levý tlačítko, udělám jednoduchý čáry a mám nádherný vidět, kde se mi třeba objeví rezistence, která byla proražena, odražena, a to je to nejčastější věc, kterou já tady obchoduju. Takže to máme graf, tomu se ještě vrátíme. Takhle si já zapnu graf. Potom mám statistik, tady nějaká statistika, butony používám taky. A hlavně důležitý je ten option chains a trading. Ten option chains je, že vám se to možná objeví jako list, kde já si navolím jednotlivý strajky a jednotlivý expirace. Pokud mohu doporučit místo list view, si dejte table view. Table view mi ukazuje jednotlivý expirace, který se jednoduchým přepnutím tlačítka přepíná. Já když tak ještě, když se na to dívám, mě to nedělá načítání TVS, protože já jsem teďka připojený na VPS server úplně jinde a přenáším jenom obrazovky, takže by to mělo by to být všechno v pořádku. Pokud vám to nejde, udělejte refresh. Tedy znovu zmáčkněte link. Když tak mi napište, jestli vám to už funguje, nebo co se s tím děje. Je vás tam celkem dost, takže... Teď je vše OK, my teda píšete, jo? Takže dobře. Teďka je všechno OK, takže pokračujeme dál. Skončili jsme u nastavení tradingu, option chains. Toto je základ opčního obchodování, kde já si určím strike, kde já si určím, ten strike je zde. To znamená, strike 308 je zde, to je ono, 308, a je to tato hodnota. Pokud spekuluji na vzrůst ceny, zajímám se o call. Pokud spekuluji na pokles ceny, zajímám se o put. A pozor, zajímá mě jenom, teď to tady není vidět, jo, je, bid a ask. Ask znamená koupě, bid znamená prodej. Nás zajímá jenom koupě, je to modrý, takže modrý je vždycky buy. Já dám tady třeba, teď je cena 120 a ta cena je tam nějaká vymýšlená, protože je to simulovaný trading. Oni to berou z nějakého jiného serveru a pokud se přepnu, já tady přepnu na skutečný ostrý, přepnu se na SPY mám zde. Tak ale jo, už to je vidět, protože je premarket, ne, 14.34, jo, už by mohl být premarket. Takže ta cena sedí. Takže pokud nakupuju směrem long, dám ask, je to modrý, dám kupuju, SPY, November 13, tohle je November 13, strike 308, strike 308, call. Tohle to jsou tyhle ty tři hodnoty. Pokud přijde na Telegram tyhle ty tři hodnoty, check, spy,
expirace na webu 308 call, tak udělám následující. Podívám se, kterou mám expiraci, tady se podívám, který je strike a tady je ta cena. A tohle to znamená check. Ještě nedávám transmit dám až při go. A tady se mi objevují ty jednotlivé hodnoty tohohle strikeu. Je tohle to prosím vás jasný? Napište mi, komu to není jasný, nebo komu by to chtěl vysvětlit ještě jednou. Přepínání třeba mezi jednotlivými tickery. Jasný, perfekt. Takže tohle to je základ obchodování a nedělám nic jiného. Tohle to udělám, tohle to používám naprosto stejně, ať se přepnu na to solo A třeba včerejší, což si budeme ukazovat. Tady se pouze změní strajky. Tady se změní hodnoty, můžu se přepnout i zde na TSLA. Jo, a mně se to TVS líbí, že dokážu takhle rychle reagovat, napsat a vědět, kde je ten odraz. Protože to, já to používám naprosto stejně na všechny tykry, na všech 30, nebo který já používám, teda používám už daleko víc, ale na všechny tyhle ty tykry já je používám. Clear all annotation, mi to meto. Ta práce s tím grafem je následující. Já tam dám znovu spy. Ženeta, děkuju za dotaz. Ptáš se, že dávám více chystání na dva tykry. Já vám to ukážu, co já mám. Já mám těch tykrů až 6. Já mám těch tykrů až 6 různý Amazony. Spy mám tady třeba dvakrát. Ale je to už jenom praxe, kdy já se dívám zároveň na těch tykrů víc a vidím, co se tam děje. Je to už jenom o tom, mít to nachystaní. Teďka to neřešte. Je velmi jednoduché používat jenom jeden tykr. A další věc bude, že vám ukážu, jak se používá tohleto, že to už jenom opakujete. Už to jenom, že se to dobře naučíte na jedné věci, jako je třeba ten spy, a potom to už jenom opakujete, dáte si třeba tykrů 6. A opravdu, věřte mi, je to velmi jednoduché používání. Zatím takhle. Jo, dotaz je, kdy používám buttons. To je dobrý dotaz. Já mám ten buttons. Miro, já ti ten buttons ukážu, až se budeme vydělat na to TSLK včerejší obchod. Tak já jsem ten včerejší obchod, když jsem ho dělal na mobil, tak já jsem si ho natočil. A uvidíte přesně, jak to používám a jak to budu používat i dneska. Jo, chvilku, tak vydržte. Zatím, kolik máme? 14.48, ještě dost času, takže k tomu se dostaneme. Buttons používám zkráceně, když vystupuju nebo se chystám k vystupování obchodu. A je to proto, že to udělám velmi rychle. Jo, nemusím tam žádný nic psát, nemusím. Já v podstatě žádnou cenu nepíšu. Já to jenom klikám takhle přes klik myši a to i přes mobil. Vůbec nic nepíšu, vůbec. Je to velmi jednoduché. Jen člověk musí vědět, jak na to. Tak a než se dostaneme k tomu obchodu včerejšímu, tak vám vysvětlím základní princip, který jsme ukazovali na free kurzu a který já používám na pořád a pořád stejně. Funguje to na všech možných grafech. Tak podíváme se například první na SPY. Tohle je graf na SPY, kde mi ukazuje, tady si mohu přepnout, že si dám třeba, no OK, tady si to můžu zkrátit, zmenšit, tyhle ty svislí čáry znamená jeden den a znamená to obchodní hodiny. Pokud bych chtěl přepnout i neobchodní, to znamená premarket, tak charts parametr a show data outside of regular trading hours, to znamená ukaž mi data mimo klasické hodiny. Pokud je tam dám, tak se mi tam jenom udělá více těch čárek. Je to dost zmatečný a já to používám jenom pokud obchoduju určitý druh obchodu. Později vám to vysvětlím, teďka to nemá smysl říkat. Takže mám nějaký graf na SPY a vidím, že on je tady tvoří nějaký obchodování.
kanálu. Obchodování v kanálu. Create parallel with select trend lines. Tohle to přesně obchodují velký algoritmický systém. Opravdu nic jiného. Oni jedou, protože se to dobře programuje. A 80% obchodů vůbec je tohleto algoritmy, který obchodují v kanálu. Takže on si vezme ten nějaký algoritmus nebo nějaký programátor a napíše jednoduchý program. Pokud je stoupající linka, vytvořím k tomu spodní a u toho spodního okraje udělám nákup. Tady nákup, tady nákup, tady nákup, tady nákup, tady nákup, tady nákup a tak dále. Těch může jich být samozřejmě více. Takže já vidím, že tohleto je velmi obchodování v kanálu a pořád v něm jsme. Ale kdy já poznám, že přijde tenhle ten odraz od tohohle kanálu? Je to opět velmi, velmi jednodušší. Vytvořím si další linky zase od těch vrcholů. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. A teď se na tu nádheru podívejte. Já, když si tohleto nakreslím, tak vidím, kde on dochází k odrazům. Jo, tady mám ještě další. Například, on udělal vždycky průraz, odraz a pokračování v trendu. Takže soustředění těchto dvou trendlovek je takzvaný pevný bod, kde já se snažím vstoupit do obchodu. Ukážu vám to na té Tesle. Ukážu vám to, kde to používám. Občas to samozřejmě selže, proto jdu pryč. Protože trh třeba bude chtít používat širší kanál nebo udělá nějaký pohyb jinde. Takže tohle to já používám. Tady vidíte, že vždycky ten buy dips, pokud je takhle, já jenom udělám to, že udělám čáru. Proto já používám to TVS, protože to můžu udělat takhle rychle a není žádný problém. Takže já udělám rychle tenhle ten a vidím třeba například tuhle tu čáru. Já si ju, ať je vidět, zvětším. Change trend thickness, dám si ju třeba na trojku. A nebo si ju dám větší, ať je to pořádně vidět. A vidím, že tady to se odrazilo od ní. Tady ještě z toho nebylo nic poznat, ale tady už ano. Tady vytvořil trendlineu. Ta bílá tlustá čára, prorazil ju a používám dvě věci. Z rezistence se stává support, který pádem vím, že na tomhletom supportu, pokud dojde k odrazu, tak nejmenší cesta odporu je long. Naprosto to používám, toto jednoduché pravidlo na všechny obchody, které tady mám. To je všechno, co potřebuji vědět. Tady vidím, že to znovu otestovalo, tady se to setkalo s tohletou trendlinou, a zase long. Tady mám další trendlinu, teďka si ho zase prosvítím. Thickness 4. Znovu test, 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 průraz, test z vrchu. Zase, takže tady když hodím nějaký obchod na call, tak vidím, že když to prorazí zpátky, tak OK, ale beru malý debet, ale větší je ta pravděpodobnost toho pohybu výš. Jo, takže tady vejš. Tady bych udělal obchod, tady bych udělal obchod long. Teď si udělám třetí. A zase. Tady byl průraz gapem nahoru, jeho test. Tohle to bylo 100%, že to půjde nahoru. Ono to někdy bývá tak rychle a je tolik trhů, že se to nedá úplně tak dobře stihnout, ale tohle to je ten jednoduchý princip. Je tohle to jasné? Zkuste mi zase napsat do chatu, kolik máme? 14.54. Jasný. Tak. Já se tady přepnu. Tohle je simulovaný obchod, to je všechno, co používám. Já ho mohu už vypnout. Tak. A přepnu se na tohleto můj skutečný účet, který pokud já dám check nebo go, tak to se vám objeví v tom Telegramu. Tohleto používám. Tohleto je spy.
Tak, teď se pojďme podívat. Pokud víme tyhle ty vědomosti ohledně fungování v kanále, tak já mám tady pro vás nachystaný včerejší obchod. Včera byl takový zajímavý den, kdy tam nebyla síla asi kvůli tomu US svátku, to se občas stane. Já jsem potom odešel jsem potom pryč, protože jsem musel něco zařídit s dětma. Ale udělal jsem tenhle ten obchod na mobilu. Tak, nahrál jsem si to na Camtasiu, takže tohleto je ze včerejška TSLA obchod. Já to teda spustím a budu vám to komentovat. Tak, tady si to zrovna stopnu. Tohleto je včera, když jsem udělal 23 dolarů ztrátu, protože to byl tenhle ten obchod. Tady to prorazilo, myslel jsem, že to půjde nahoru, ale udělal doji okamžitě pryč, to bylo jasný. Tak já vám tady ještě poskytnu. Tak, to bylo ono. Včera na Telegramu 5:34 PM času, což je jejich čas, u nás to bylo 11:35. Já jsem psal, půjdu na tip, protože jsem tady viděl ten průraz, tady ten obrovský tah do longu, tak jsem řekl, tohle to vypadá velmi dobře, ale už jsem byl skoro v autě, protože jsem musel něco zařídit, takže jsem říkal, budu obchodovat jako tip, to znamená, nebude to avizovaný obchod, ale budu po něm asi na 5 až 10 kontraktů na November 15 C36250, to znamená stejný, který jsem tady používal. Takže ten jsem udělal tím způsobem, že jsem koupil 5 kontraktů za cenu, tady to mám, 214. Average price je to, co mě zajímá. Znamená, za cenu, kterou jsem to koupil, se to jmenuje average price. Market price je potom cena, která je na trhu. Ona funguje trošku zpožděně, ale je tam. Takže byl jsem v trhu, nerealizovaný zisk byl 4 dolary, bylo to samozřejmě asi více, ale tam jsou započítány i poplatky, takže je to včetně poplatků. Tak, teď to spustím dál, tohleto je ze včerejška, tady to kontroluju. A dávám koupit dalších 5 za 2,28, protože to prostřeluje tuhletu trendlinu. Jo, já jsem měl na mobilu, mám připojení, protože tohleto používám jako VPS server, tak já jsem připojím přes telefon na tenhle ten VPS server a to nastavení mi tam zůstane stejný. Jako bych byl tady, ale dělám to jenom rukou. A je to dost trošku omezení, takže to nemůžu úplně přesně takhle avizovat. Tohle, to, co právě dělám, je potenciál zisku, to znamená poslední swing, je, ty algoritmy mají rády, že ta velikost toho swingu posledního, což byla právě ta malá čárka, může být stejná. Jo? Takže já jsem se tam naznačil zhruba, kde by ten trh mohl dojít. A přibližně do 80% toho pohybu, 70-80% vyskakuju, protože ty trhy to samozřejmě ví a ty algoritmy občas udělají zpětný tah, nebo to jakoby ukončí ten pohyb dřív. Tady byl Doji a já jsem si říkal, tak, tohle to byl špatný obchod, budu brát asi minus 30 dolarů, což je nerealizovaný. A řekl jsem si, budu asi vyskakovat. Nicméně, jak jsem vám ukazoval buy dips, tak to funguje i na TSLku a nakreslil jsem si ho tady. Řekl, a tohle moje úroveň, kdy pokud ten trh klesne pod ním, budu brát ztrátu. Ta ztráta je nějak takováhle malinká a ten potenciál toho zisku byl asi třikrát větší, čtyřikrát větší. Já bych vystupoval asi u těch dvou. Vidím, že se odráží a tím pádem už jsem si říkal, OK, tohleto asi pojede už v pohodě, už jsem byl teda u počítače, protože jsem musel někde rychle. Zrovna v tom období, kdy jsem odešel, škoda, že jsem to nebylo v tom avizačním čase, ale to tak někdy prostě je, to je prostě trading. Takže jede to dál, já to možná trošku posunu, kolik to je. Jo, já to nechám tak možná dojet. Tady si všimněte, že market price je 2,18, ale 3,62, to je zde, je už za 2,37. Tohle to je občas trošku zpoždění. To TVS není úplně dokonalý, ale tady vidím, že už jsem v docela silným plusu.
takže ono se to přepne až za nějakou dobu a odráží se to od toho buy dips. Tyhle ty obchody budeme dělat a děláme je takhle, takhle. Já jsem v 10 kontraktech. Já vždycky dávám tak jeden, dva kontrakty jako takhle, to naťuknu ten trh, pokud se rozjede, tak třeba to potom skaluju, to znamená, že tam přidávám ty kontrakty víc a víc, a abych třeba dosáhl těch 5, 6, nebo klidně dám těch 10, pokud vidím, že ten trh opravdu je už rozjetej, tak to tam dám. Jo, takže mám tady, cena je 241, market price, a nerealizovaný zisk $203. Ovšem, tak začal tady zastavovat, já to trošku posunu dál, a začal tvořit tady doji. Jo, už to nešlo, ten tah nebyl takový silný. Takže jsem začal postupně vystupovat, já to trošku zkrátím, ať to není takhle dlouhou dobu. Jo, tohle je nerozhodná svíce a jdu pryč. A tady se mi udělalo, vpravo dole mi udělal order komplet. Jo, a teď nevím, jestli se odrazí a půjde nahoru, a nebo vyšel dolů, to já už netuším. To já prostě vezmu ten zisk, $161, byl tam možná až 250, ale to já nikdy nevím. Potenciál je třeba až takových 1100 dolarů tady byl. Jo. Takže to je to, co se budeme... Na co se budeme zaměřovat a to, co vlastně já se pokouším, ten obchod přišel jako tip, jako by první včera, a vím, že někdo obchodoval se mnou, myslím, 3 kontrakty tam měl kolega, takže někdo to zobchodoval se mnou, měl tam nějaký pěkný zisk. A to už jsou asi ti staří známí. Máte k tomuhle nějaký dotaz? Máme ještě půl hodinu do začátku. Bylo to všechno jasný, tenhle ten obchod, který budeme dělat podobným teďka, jestli nám trh dovolí. Tak, dotaz je, jestli můžu blíž k té nerozhodné svíčce. Já tam dám teda včerejší Teslu. Dám si to na celou obrazovku. Tak. Tohle je asi ono. Tohle je ona. Tak, Tesla. 3 minuta, mám to na 3 minutě a on udělal nerozhodnou svíci. Ta nerozhodná svíce znamená, že tomu se říká doji nebo hangman, to znamená, že udělá prudký pohyb nahoru a prudký pohyb dolů. Proto já používám ne tady tyhle ty grafy, ale používám, je to japonské svíce, to se jmenuje candle, svíce, anglicky candle, a je to tady krásně vidět tady tenhle ten prapor. Znamená, že on nedokázal najít další kupce do longu. Pokud prorazí tohleto low, tak to znamená, že lepší nebo větší pravděpodobnost je do shortu. Tohleto se neustále děje. Tohleto je základ veškerého obchodování. Takže když já uvidím tuhletu svíci, obvykle na 3 minutě, 5 minutě vydraleným obchodování, tak to znamená, že si dávám velký bacha a pokud trh má tendenci jít pod ní, pod tuhletu low, vyskakuju pryč. Ať je to break even nebo malý stop loss. Občas se stane, že on překročí tuhletu high a jde nahoru. Jo? Nevím, jestli tady najdu nějaký příklad. Možná tady tohleto je vhodný příklad. Kdyby tohleto bylo zde a pokračovalo to tím a tím směrem,
tak bych tam ještě zůstal. Ale tohle to bylo už pod tohleto low. A protože tam byla určitá volatilita, tak mi to ještě dovolilo mít nějaký peníze za těch, bylo to asi $16 na kontrakt, čili 10 kontraktů 161, jo? $16 není nic moc, je to v podstatě break even. Ale pokud používáte správně tyhle ty money management a víte, kdy do toho obchodu vstoupit, tak proto se třeba používá klidně 20 nebo 30 kontraktů a vyděláte jedním tahem z těch 150, $160 nebo klidně i 2,5 tisíce. Jo, to úplně v tom, to je celý gro. Tohle je celý obchodování. Tady je to ukázáno, tahle trendline, tomu se říká buy dips. Já to neukážu přeložit, protože to používáme s klukama v chatu. Po celém světě používají všichni tuhletu terminologii. Buy dips znamená nákup se slevou. Znamená, že traderi tohle to vidí, algoritmické systémy to taky vidí a obvykle u tohohle nakupují. Petr se ptá, jestli je to specifikum intraday. Ne, je to fraktální. Fraktální znamená, že to existuje napříč trhama ETF-ku nebo i na denním grafu, týdenním grafu. Samozřejmě je to silnější. Tady to třeba vidět, jo. Tady je vidět. Trošku ujelo. Jo. Tady je vidět to Doji. Až se trefím. Jo, já to mám, jestli to vidíte správně, tak tohle to ta nerozhodná svíce. Udělá velký stín nahoru a teďka to už je vidět předpoklad, že to jde dolů. Ovšem tady je to opačný případ. Udělal doji a překročil do longu. Jo? To, co tady vidíte, to používá spousta traderů. Nic v tom jakoby není. Tak a tohle tady vidíte ten krásný příklad, kdy on udělal ten odraz od toho. Tohle je prudký reject nebo prudké odmítnutí jít do shortu. To znamená, že tady opravdu ty algoritmy nakoupily a ještě tu cenu vyhnali nahoru. Potom tady udělal dvojitý strop a zase dolů. Jo? Já sice jsem měl $161, ale je tom, protože tam bylo 10 kontraktů, byl to v podstatě break even, nebyl to nějak zvlášť povedený obchod. Jo, tady ještě taková vychytávka, pokud používáte TVSko, tady máte takový zámeček, můžete si ho odemknout a můžete si tou cenou dělat, co chcete, posouvat, zvětšovat, zmenšovat. Je to takový. Jakkoliv se s tím dá pracovat. Tak, je tam ještě nějaký dotazy? Je nějaká definice termínu buy dips? Říkám, nákup se slevou. Potom ještě sell release, to znamená prodej, rally. Třeba to buy dips znamená BTFD, což je trošku zprostý. Znamená zase to sakra nakupují. A SOTFD, myslím, že to je něco podobného. Podle čeho volíš expirace? Pavel se ptá. Já vždycky volím, to je dobrý dotaz, já vždycky volím nebo se snažím volit ATM strike, to znamená ATM nebo poblíž toho ATM, mírně ITM, a expiraci nejvyšší. Pokud je v den expirace, třeba 8. nebo nějak třeba ve středu, dneska je 12. Takže expirace budu volit 13. Pokud zítra, tak musím být velmi silně přesvědčen, že ten tah půjde a obvykle volím více ITM, protože tam už není žádná časová hodnota. Zvolím třeba další, jako je 18, nebo třeba ještě víc, nebo 15, tak tam používám časovou složku a je to méně, ta změna té hodnoty toho strajku není tak citlivá. Takže čím blíže mám tu expiraci, tím je to více citlivý a ještě je to potom citlivý ohledně nastavení ITM, ATM nebo OTM. OTM je trošku problém, pokud ten trh nejde vaším směrem, tak to rychleji padá, než když je to
uvnitř trhu ITM. Já tomu budu postupně, ono to zní složitě, já budu postupně do toho obchod po obchodu říkat, proč jsem teďka zvolil ATM, proč jsem teďka zvolil ITM a postupně to dostanete do krve. Je to lepší, pokud obchodujete opce, protože vlastně tam nepoužíváme stop loss a tím, že nepoužíváme stop loss, tak vás jako na Forexu nebo jinde vás nemůže ten market maker nebo ten, kdo tam vlastně poskytuje tu likviditu, vám vybouchat vaše pozice. Jo, třeba u shares se mi to stávalo pravidelně, u Forexu skoro zase musel mít vždycky ten stop loss nějaký velký, aby se mi to vůbec tam podařilo obchodovat. Jo. Takže já používám opce a takhle si já určuju citlivost, svoji agresivitu. Velmi lehce se potom člověk do toho dostane a naučí se to používat a pak už se mi nechtělo tohleto upouštět, protože je to pro mě luxusní, kdy já třeba vidím obchod, nejsem si jistý, tak to dám třeba z menší citlivostí a už si to můžu určovat lépe, než kdybych nastavoval nějaký větší stop loss na shares, nebo jak to mám říct, na nějaký těch obchodů přímo toho podkladového aktiva. Zní to hrozně, ale já nevím, jak to mám říct jinak. No prostě kupování akcí přímo, ne přes obce, ale přímo. Takže to jsem zodpověděl, podle čeho volím strajky, většina byla ATM. Podle čeho volím expirace, to jsem vám taky řekl. A volumen. Dominik se ptá, co prozradí volumen. Prozradí hodně. Občas to bývá zavádějící. Já nepoužívám občas volume, ale používám opční aktivitu, kdy já vidím. Já asi to tady můžu zrušit. Dáme si tady spy. Opční aktivita. Já nevím, jestli se mám do toho ještě zabředávat, protože je to už trošku taková vyšší dívčí, ale opční aktivita CBOE dává data k dispozici, pokud někdo koupí na tom samém strajku jako my, koupí třeba větší množství kontraktů na typu call, tak se mi to objeví jako neobvyklá opční aktivita. A pokud to koupí jako my za ask cenu, třeba množství kontraktů 1000 nebo 2500, tak on okamžitě tratí ten bid ask, protože by to musel prodat za bid. Jo? A pokud je ten bid ask, to znamená tohleto, pokud by byl prostě rozpětí, jdeme tomu 2-3 centy krát 1000 kontraktů, tak to už bývá hodně, hodně velká ztráta. A když to někdo koupí, znamená to, že buď to používá jako hedge, jištění nějakého obchodu, anebo je to směrový obchod, a znamená to, že spekuluje na stranu, kterou ji koupil. Buď long call nebo long put, pokud to klesá. Takže pokud to dostává za nevýhodnou cenu, tak je to vlastně, že to prostě chce. Ten strike chce a ví něco o tom obchodu, co my nevíme. Takže já používám tuhletu neobvyklou oční aktivitu. To volume je další měřítko. Můžeme se podívat na tu Teslu. Kdy samozřejmě to volume udělá nějaký, jo, tady je zvýšení volume, jenomže já jsem úplně přesně tam nenašel nějakou věc, která by se dala použít, jo, no to volume je takový trošku zavádějící. Ano, pokud je to zvýšení, tak definice volume zvýšeného je, že všichni ostatní nakoupili a jde se long. Ale upřímně, já to moc nepoužívám, moc se mi to tak nevyplatilo. Někdy teda ano, někdy to se do toho trefí, ale je to takový, prostě takový subjektivní činitel. No ta neobvyklá opční aktivita je lepší měřítko. Tak, kolik máme hodin? 15:14. Já si nachystám obchod, protože za 15 minut startujeme. Tak, já používám SPY. Tady ještě si všimněte, já jsem si tady ještě dal tři velký indexy. NDX, RUD a SPX. Jsou to trhy, který je tohleto je Russell 2000, což je 2000 akcí malých obchodovaných společností. No malých, jejich jako na naše poměry jsou to docela velký, ale
V globálu jsou to malé americké společnosti, které, takže když pokud tenhle ten trh stoupá, tak se věří Americe. Je to nejvíce volatilní trh. SPX, to jsou převážně s Dow Jonesem starý typy firem. A Nasdaq, to jsou technologie, tam jsou všechny tyhle ty nové technologie. Abych já to zjistil, třeba dám si Apple, tak tady mi to ukáže. Apple je na Nasdaqu, to znamená tenhle ten trh. Když dám Apple a vidím, že Nasdaq stoupá, to znamená má to podporu, protože Apple je v Nasdaqu, je součástí indexu Nasdaq. Ty indexy, víte, co to jsou indexy, ne? Jestli jste se s tím ještě nesetkali, tak já to zopakuju. Russell obsahuje 2000 indexů, SPX obsahuje 500 indexů akcí a Nasdaq obsahuje tyhle ty typy nových technologií. Takže Apple je součástí Nasdaqu a pokud klesá nebo stoupá celý trh Nasdaqu, tak se dá předpokládat, že Apple bude stoupat taky. I když Apple a Microsoft jsou už tak velký váhy, a že ovládají celý trh, že spíš už naopak se trh dívá na ně, že pokud stoupá Apple, tak stoupá celý trh Nasdaqu. Prostě to jde s ním, protože má tam tu největší váhu. Tak já se mezi tím nachystám. Dívám se jako na SPY jako takovou střední indexovou úroveň a vždycky se dívám na jednu věc. A to je minulý high, minulý low, což jsou maximální úrovně, kam ten trh půjde. Je to zase stará technika. Minulý high, minulý low, obchoduje to mraky lidí. Vždycky na konci obchodního dne se podívají, kde byl výška toho dne předcházející high a low. Pokud je to nad high minulýho dne, je to longový den, pokud je to pod short minulýho obchodního dne, je to shortový obchod. Proto já si tohleto nakreslím, abych viděl, kde ten trh obecně je. Potom můžu obchodovat i Nasdaq, i Apple, všechny indexy. A pokud se podívám, že se pohybuje nad, tak budu obchody vyhledávat spíš na call stranu a naopak. Jo? Takže proto já to tam dávám. Já to vždycky takhle obchodím. Velmi spíšně si to nakreslím. Tak a pošlu vám to do Telegramu, protože já sedím a píšu si přípravný graf na SPY. Preferuji long malý gap. Může být vyplněn. Jo, máte to o něco dřív, než já to teďka povídám v Telegramu. Jo, takže tohle je přípravný graf na Telegram a vidím, že cena se pohybuje v premarketu 308,78, to je tady tohle žlutý, výš než je celý trh SP. Můžu se podívat na Nasdaq, já používám ETF typu QQQ, což je Nasdaq, znovu je to nad tím. Takže se dá předpokládat, že technologické akcie budou mít dneska longový směr. Tak, OK. Máme 10 minut do začátku. Josef se ptá, trochu technická poznámka, to je dobrý dotaz. Tady píše, mám dva margin účty u IB, požádal jsem o změnu jednoho na cash. Odpísali, že to není příliš výhodné a trošku mě znejistili. To je přesně to, co vám oni napíšou. Oni vám napíšou pozor,
nebudete moct vypisovat akcie. To je jenom poznámka, můžete to klidně udělat, potom se to dá samozřejmě vrátit zpátky. Nic neplatíte, jenom se vám ten cash, ten margin změní na cash a budete moct kupovat jenom long akcie a put akcie. Long call, long put. Nic, já jsem to udělal dvakrát, třikrát jsem to testnul a žádný problém to není. A vrátit zpátky z cash na margin to taky není problém. Pokud máte jeden z těch margin účtů pod 25 tisíc, klidně si ho změňte na cash. Potom vám vznikne, jestli to, ale to už asi víte, že vám vznikne vlastně dva účty na vašem account managementu, jak to jmenuje česky, na ovládání tvého účtu a tam si můžete udělat takzvaný intermarket převod a případně si ty peníze přeposílat, doposílat, různě si to takhle kombinovat. Takže ano, klidně vás to jenom upozorní, že to změní na cash a že nebudete moct používat vypisování, protože na výpis opcí potřebujete marže, ale my tady nevypisujeme, my děláme jenom long call, long put, my prostě jenom kupujeme, jo? Takže není to žádný problém. A ano, jde mít jeden cash a jeden margin. Mám to sám a funguje to. František se ptá de facto na to samý. Pokud má margin, lze udělat druhý účet typu cash. Když budete dělat druhý účet, tak musíte projít stejnou procedurou, akorát na začátku tam je typ, který chcete a tam je přímo cash, abyste nemusel potom psát na support a měnit si to z marginu na cash jako Pepa. Prostě to můžete udělat zrovnou. A potom můžete změnit z cash na margin. Je to variabilní, není s tím problém a žádný poplatky tam neplatíte, IBčko, jenom vás jakoby zákona na to upozorní, abyste si nemysleli, že máte něco. Pro ně je výhodný, abyste používali margin, protože oni z toho mají nějaký poplatky za to půjčování, takže oni chtějí, abyste měli typ účtu, typu margin. Tak, máme 8 minut do obchodování, já se podívám. Já teďka mám čas odpovídat na dotazy, mám čas odpovídat na co chcete, pokud začne obchod, budeme obchodovat do nějakých 16, 30, do 17. A nebudu občas mlčet, protože budu si obchody hledat, takže já samozřejmě chci, vždycky bych udělal obchod, potom vám to popsal zpětně, doufám, že by se mohl dneska nějaký povíst, tak by to bylo fajn. Tak, já se dělám nějaký potenciály, který by mohl jít short, nebo já totiž, pokud používáte můj Telegram, tak já za vás spoustu věcí udělám. Já zkusím ty kandidáty najít a ty potom dám do toho účtu. A jak to dělám? Vypadá to teďka složitěji, ale není to nic proti ničemu, abyste věděli, na co se já vlastně dívám. Jo? Já třeba mám tady u některých těch 6 grafů použito, ale to už je opravdu, že se díváte přímo do kuchyně. Jak to dělám, tak já třeba se dívám na různý API. Já dívám se na Apple, dívám se na ty velké akcie typu Apple, Microsoft. Tohle to všechno ovlivňuje trh. Tyhle ty dva prostě jsou nejvíc. A v tomhletom premarketu je mimo obchodní hodiny, si mohu nastavit, kde zhruba ten trh začne a kde bych mohl vytvořit nějaký obchod. Tak tohle to je short kandidát, to znamená, že já si ho tady jenom takhle předpřipravím, vidím to a potom, kdybych ho měl obchodovat, tak udělám jenom tohle. A jsem na Apple a jsem tady na... Tak já si to udělám, abych ho viděl i do... Regulované hodiny jsou od tady má po sem, jo? A teďka to uvidím. Udělal jsem si tady tuhletu trendline. A vidím, že pokud mi v premarketu se zastavil na určitý úrovni, používám jenom tyhle ty jednoduché trendliny, nic jiného, tak to může prostřelit down a může to pokračovat a mohu si určit případně nějaký obchod. Důležitá věc je,
že já tady ten Apple nemám. Mohu použít dva způsoby. Buď si ho takhle přímo, tady si ho přímo napíšu, anebo si takhle udělám jednotlivý záložky. Jsou to dva způsoby. Já jediný, co dělám, je, že zmáčku tady tohleto plus a dám tam Apple. Enter, enter. A mám tady Apple, AMD, Amazon. To je pro případ, kdy těch obchodů mám víc a potřebuji se takhle mezi nima přepínat. Já nic nepíšu, všechno dělám myší, všechno dělám velmi rychle. Žádný problém. Tady mám nastavený v Apple November 15, předpokládám, že budu na November 15, předpokládám, že cena bude kolem 262 je ITM, 261 ATM, přepnu se na Apple 261, není, takže zhruba kolem 260 a budu kupovat tento případně long put. Jo, to je takový jenom rychlý náhled. Říkám, neberte to nějak, tohle já tohleto všechno udělám. Mám tady spoustu věcí takhle nachystaný. Kolik máme? 4 minuty. A Pavel se ptá, zapadnul předchozí dotaz, to je pravda, bylo jich víc. Kde budeš příležitostí na mátku nebo máš předběžné skeny? Teďka to v podstatě právě ukazuju, že tohle jsou předběžné skeny, kdy já si udělám průpravu. Já bych to ještě pořádně nedělal, protože vám to vysvětlím postupně v praxi. Kde já to beru, to je taková jakoby další ten level, je těch možností, je nekonečný snad způsob mnoho, jestli obchodujete GAPI, nebo jestli obchodujete earnings. Earnings, jako mimochodem, se obchodují velmi dobře. A teďka bych to do toho úplně takhle netahal a nechal to jednoduchý. Obchoduju tyhle ty akcie, které mi ukážou i z earnings, ukážu vám potom kde, postupně vám ukážu i webové stránky, kde to přímo hledám a postupně vám tu kuchařku takhle předám. Ale je toho víc na zažitý. Radši se držme tady tohohle jednoduchého příkladu na Spy, na Amazon a já vám to vždycky řeknu a postupně vám to ukážu. Pavle, nebojte se nic. Těch 6 grafů si nastavím jak? Velmi jednoduše. To je tohle okno. Já nevím, máte tady kvotu panel. Láďo, tady máš kvotu panel a můžeš si dát přepnout new chart. Určíš si jeho vlastnosti. Já asi tady zruším ten show data outside, to nechci. Pak si třeba zapnu další. This, to je jedno a udělám to samý. Jo, a mám těch grafů tady, kolik chci. Můžu mít tady prostě mrtě. Jo, a potom si takhle můžu si třídit. Jo, a můžu si takhle prostě kreslit, psát, potom je můžu smazat a dělat tam spoustu takovýhle věcí. Já používám více obrazovek. Já používám více obrazovek tady těch virtuálních, protože mám notebook a používám i takhle, mám tady obrazovku víc, abych to všechno viděl, ale protože používám notebook nebo i mobil, tak to mám takhle, že mám virtuální obrazovku a jenom se přepnu tím tlačítkem vpravo dole a tady mám různý grafy, kde vidím. To je potom už taková ta vyšší nastavovací věc. Jo, ke všemu se dostaneme, nechtějte to vidět hnedka, je toho víc, abyste nebyli z toho zahlcení. Jo. Já jsem se to učil hodně dlouhou dobu, takže během hodiny vám to vysvětlit, to by bylo. Jaký mám systém nastavený time frame? Jasně, máme ještě minutu. Obvykle tvořím 3 minutu, to je takový 3 day, 3 minuty candles. To bývá takový na ten intraday, nejvíce takový, co funguje. Ale třeba Amazon, to je drahý trh, tam používám i 2 minuty. 1 minutu, jo. Tady je to lépe vidět. Tak, právě začal trh a jdeme na to.
Ta 3 minuta a 5 minuta. Tak, trh na Apple. 262. 260. 262. Já tady dávám tuhle tu cenu, aby to prošlo do toho Telegramu. To znamená, že tohle je jenom ček. Ček Apple November 15 260, jinak to ten Telegram zpracovat neumí. Takže já tady dám 0,01, ale neznamená to, že je to v trhu. Je to za cent, takže se to nevyplní. A teďka sleduji, jestli ten trh prorazí dolů. Dám si tady cenu, ale nemačkám tenhle ten update. Vy to dělat nemusíte, vy tam můžete dát zrovna ten transmit. Jo? Takže ještě jednou, nejsem v trhu, jo? Nemám žádný portfolio, není tady nic, mám jenom připravený Apple November 15, 260 put, znamená tahle ten strike, tahle ta put, ask, November 15. Jednoduchý, nic víc nedělám. Tak, vidím, že Nasdaq je zde. Já si ho tady prosvětlím. Jo, teď mi to trošku skočilo v blbě. A tohle to je proti mě, proti tomu Apple, takže je to jenom, že to sleduji. Nemusí to vůbec být pravda, může to naopak vyskočit nahoru, protože tenhle ten trh Nasdaq, aby ten Apple sem šel do toho, musí prorazit tenhle ten poslední swing. Jednoduchý, neřeším. Tak a sleduji dál. Znovu, jo, tady to funguje. Je to spíš do longu, než do shortu. A tohle je divergentní obchod, kdy já se teďka rozmýšlím, mám ho vzít nebo nemám. Jo, já se přepnu tady na těch 6 grafů, kde ten Apple mám a mám tady zapnutý premarket. A říkám si, no, je to docela agresivní. Jo. Dobře, podíváme se dál. Co naše oblíbená Tesla? Tohle se mi třeba líbí víc. Ještě se přepnu mezi Applem. O, chyba. Tesla. Tesla to mě docela zajímá, protože tohleto je hodně velký na 3, 4, 5, 3, 4, 5. Jsem Tesla, jsem Tesla. Tak dám, že sleduji. Mám ček na Teslu. Tohle mi vadí. Tohle mi vadí, protože Tesla je trh. Já to ještě zkontroluju, já to samozřejmě vím, jen to dělám před váma. Tohle to je Tesla Incorporation, je to Nasdaq. To znamená tento trh, Nasdaq, NDX, a ten nejde směrem dolů, takže moc se mi do toho nechce.
Tady se můžu přepnout z 30 minut na 10, podívat se, nebo ještě na míň a podívat se, co je pod tím letním kandlem se skrývá. Jestli bude nějaký, nevypadá to. Vypadá to spíš, no, tohle mi moc nepomohlo. Nicméně klesá. A teď je otázka, budu tak agresivní a nakoupím a tady bych měl vlastně stop loss. Jo, teďka bych měl cenu 525, a to teďka dělat nebudu. Jen se podívám, jak se ta cena mění. 525, 345, už je to 560, tady vidím tu cenu, pardon, 550, tady je ta last cena. Jo, čili už bych měl 25 dolarů v plusu, ale Nasdaq stoupá, nechce se mi do toho obchodu jít. Ale to neznamená, že nebude úspěšný, to je, ty obchody můžou samozřejmě projít. Jo. Nicméně je víc agresivní, než bych si já přál do EOT3. Kdyby tohle to bylo v souladu, už jsme tam, už jsme v tom obchodě. Apple. Zase tady se takhle krásně přepnu. A historii vidím Apple. Apple, vidíte, že se odrazil od tohohle. Já dám tady těch svých 6 těch a šel nahoru. Šel v souladu s Nasdaqem. Do té Tesly se mi moc nechce. Je to jasný proč. Já vůbec nevím, jestli to půjde dolů, ale ten, kdo by tam byl, tak má 20 dolarů, lásce na 540. Jo, tady se dá ještě zapnout. High a low dne. To znamená high dne, kdy byla cena na nejvyšším bodě. Čili tady vidím na strajku 345, že teď je poslední cena last 550, ale byla nejvyšší 560. Takže to, tady vlastně čtu ten potenciál, který občas píšu do toho Telegramu. Ano, ten potenciál byl až 525 vstup, 560, takže 35 dolarů. Jo. Tak, tohle to je irrelevantní. A zatím je to divergentní. Mám tady spoustu věcí na short, ale celý index jde long. A tohle to je Doji. Já to trošku zkusím zvětšit. Tohle to je, tahle ta dlouhá svíce a odraz od logických úrovní tady, co je Doji. A teďka tohle to znamená nerozhodnou svíci a vůbec nevím, jestli to půjde nahoru nebo dolů. To neví ani trh, to neví vůbec nikdo. Teď se to může obrátit a jít prudce dolů. Potom bych možná do toho vstoupil. Ale musí být někde nějaká změna nebo nějaký soulad. Tak, je nějaký potenciál short?
Hlavně v klidu. Musí to být, jakoby to obchodování musí být v pohodě. Nemůžete najednou tam rychle, jo, vstoupím rychle, bude to, udělám prachy, prachy, prachy. Ne, musí to být v klidu, musí to být ten přirozený průběh. Když trh zrovna nemá dneska náladu vám dát zisk, tak prostě nemá. Tak to uzavřu a jdu třeba na pivo nebo jdu pryč. Ale pokud tam je, tak tam narvu tolik kontraktů, co to jde, nebo co moje psychika dovolí. Nebo co stihnu, jestli to je tak rychlý, že třeba stihnu jenom 5-10 kontraktů. Nebo to udělám na tom mobilu jako včera. Jo, těch věcí je víc, nic není úplně takhle jasný. Není to žádná práce od do, ten trh si ten zisk prostě nevymyslí. Tak, to byl Apple. Co ta Tesla? Jo, takže v klidu. Teďka jsme v klidu, vidím, že Nasdaq stoupá, Standard & Poor's stoupá. Jediný, co je v divergenci, je Russell. Vždycky, aby ten trh byl long, měly by být tyhle ty tři největší akciové indexy, které představují asi 5000 akcí, by měly být synchronní. Znamená, jdou všichni long, tvoří minulý high, tady to netvoří. Třeba Russell to netvoří, ale Standard & Poor's ano a Nasdaq ano. Proto mám problém jít do té Tesly. Teďka má hodnotu 345, má hodnotu 545. Jo? Já jsem tam chtěl vstoupit, když tam bylo 525. Já si tam tu cenu sváně nechám, ale nevstupuju. Pokud by šel short, poslední swing je zde. Musí překonat tuto hranici posledního swingu low a potenciál je někde zde. Jednoduchý. Proto já používám to TVS, a to rychle nakreslím, rychle to vidím a jo, není s tím nějaký problém. Mám ta definice toho, potom to můžu udělat u všech těchto a můžu se škrávat vlastně nose. Tak, SPY jde nahoru. Podívám se na nějaký jiný akcie, FBčko, jestli tam je něco. SBčko udělal FBčko, což je Facebook, udělal long, nový high. Jak to? Já se zkusím přepnout. I ta Tesla pořád takhle migruje. Chart pattern a jenom používám show data. OK, aby jsem si to trošku vyčistil. Tady si vezmu toho spodního jezdce a mohu si to zvětšit. Zvětším si to, abych viděl jenom, kde jsou ty úrovně. Tady vidím, že je jedna úroveň, a špatně, takhle. Jo, a třeba tohleto je zajímavý. Facebook mi říká, long? No, já myslím, že ten long je ještě trošku omezený tohletou trendlinou. Nicméně tady by mohl se pohybovat mezi těma dvěma trendlinama. Nemám zájem. Tesla. Zatím bez zájmu. Nicméně pokud tohleto překročí short, můj zájem o Teslu velmi zroste. Petr se ptá, jak si tam připravoval ten obchod s Apple, on tam nastavil takových pozic několik, jistě, že tady vidíte, že já jsem si to nastavil a mám tady pozici na Teslu a Apple. Výhoda je, že oni takhle zčervenají, takže kde máte zadanou příkaz ke koupi, pak tady těch pozic můžete mít třeba klidně 30 a vyznáte se v tom změnou této barvy. Takže já mám nastaveny dvě pozice na Apple a na Tesle, jo? Tesla.
Apple. Já bych si možná počkal na ten Apple. Ta Tesla je hodně náročná, protože tohleto už long nejde. Jo. Tesla. Mám tady, přepínám se, mohu udělat dva. Já mohu udělat maximálně, jsem měl tak dva, tři obchody. Víc asi bych nedal. Pokud to ještě takhle dělám na život, tak to už vůbec. Já mám problémy zvládnout dva obchody takhle naživo, ale pokud jsem sám a obchoduji sám, tak není problém obchodovat těch 10 kontraktů, není problém třeba 3 nebo 4 akcie takhle zobchodovat. Prostě pořád dělám tu neustále stejnou věc. Nastavím si to, podívám se, vidím, jestli je to v souladu a nic jiného nedělám. Je to, nedokážu to říct nějak lépe. Jo, tady mi to nějak skočilo blbě, tak já se přepnu zase zpátky. Jo, tady jsem udělal chybku. Tesla. Jo, to je ten důvod. On tady udělá pokus dolů, prorazí a udělá tady pěkný long. Tady by se dalo teoreticky jít do longu. Tak, podíváme se na další, bychom mohli udělat nějaký obchod. Co máš? Wow. CGCčko. CGCčko nemám tady nastavený, dám si plusko. CGC. Kolik to je? Zhruba kolem 20,5. A už to prorazilo. Tohle mě hodně zajímá. 20,5 je zde, kolem. Tak, sleduji. CGC. Tak, beru obchod. Trošku jsem se zapovídal a zapomněl jsem sledovat trh. CGC. Já to jenom... Tohle je NYSE, čili SPčkový trh, není to ani Nasdaq, ani Russell. Jo, čili sleduji tenhle ten trh. A týká se to tady tohodle SP. Vidím, že mám tady trendlineu a láká mě na tom jedna věc, a to je, že pokud prorazí, tak potenciál posledního swingu je následující, až někde tady. Takže já jsem si připravil obchod, CGC je to 15, je to ATM, což je 20,5, 20,5 tip call. Je to jenom rutina. A sleduji. Podívám se na případný, protože to jde. Jo, tady jsem si to uzamčel. Jasně. Potenciál je zde. Tak ještě jednou. Zastavil se tady, tady a tady. Vydrží to. Toto vypadá jako falešný průraz short. A mohl být, když tady to nedovolí short, má to už jenom jeden směr. Long. Proto se dívám na long. Potenciálně dva kontrakty, abych mohl případně vystoupit a jít do nějakého. Takže líbí se mi CGC.
Zatím nejsem v obchodě, jo? Zatím čekám, pořád to opakuju. Mám obchod jenom připravený. Zároveň se podívám na obchod typu Apple. Začíná mi ten Apple docela zajímat. Tesla ne. Tesla zatím není vůbec zajímavá. Takže Apple mám nastavený na putku. Tohoto musí něco udělat. CGC. Zatím nic. Tak trošku odpočinek, ale já ho nemám, mě tady běží milion informací a já se dívám dál. Jestli náhodou někde nebude nějaký špek. SPY jde docela nahoru. Něco podobného. Dokonce vypadá líp. DIS tady nemám. Jo, tady mám DIS. Je to cena 138 zhruba. Nebudu takový chamtivec. Jsem na DIS. Nastavím si, že sleduji DIS. Takže nejsem v žádném obchodě. A jeden z těch čtyř obchodů to může být. Jo? Mám to pěkně nachystaný na jeden klik. DIS sleduju z tohohle důvodu. Průraz, odraz, pokračování v trendu. Tady mě trošku vadí. A DIS je NISE, Walt Disney NISE. Nachystám si dva kontrakty, 142 a čekám. Co CGC, kanopy? Zatím pořád longová situace. Pořád. Tak se trefím. Vytvořím si paralelní linii a vidím, kam ten trh může jít. Tady byl ten předpoklad, že to Facebook bude mezi těma dvěma. To se ukázalo jako správný. Bude něco z toho, když tady vytvořil Doji. Nejdu do toho zatím. Co Apple? Apple se mi začíná líbit. Tak, zapomněl jsem na jeden, co jsem nestačil avizovat, AMRN. Je to Nasdaq.
Co roku? Domčil se ptá. Nevím, podíváme se. No. Tohle to je poslední swing. Tady byl vyplnění gapu, to je až zde na roku. Otázka, není to úplně čistý. Aby tohle to prorazil, musí mít určitou sílu. Vyplnění je zde, takže tady by to bylo kolem 140. Obvykle, když bývají tyhle ty dvě trendliny na roku, tak bývá odraz. Obvykle. Nicméně tady má nějakou bullish trendlinu, takže může jít opravdu nahoru nebo dolů. Je to mix? Netuším. This. Dis se mi docela líbí, no. Aha, dobře. Co na tak? Jo, roku je dobčo tady BAčkou. Libor si přeje BAčkou. No. Může vystřelit tady nahoru, tady má dost supportů. Tvoří tuto vlajku. Zatím nic. Tak a teďka je ten nástup dobrý, abych se díval na DIS. Tesla, jo, vidíte, jak se odráží, takže to vůbec nemá smysl. Tady si dám, sleduji ZM, sleduji CGC. CGC, já si dám tady chart parameters a vytáhnu si ty data, že je nechci, aby jsem to měl trošku svižnější. CGC, nic moc, ZM se mi líbí a líbí se mi DIS. Ten CGC se musí tady takhle spravit a jít aspoň sem. Nicméně tady
Tak je to správně. Pokud to prostřelí, mohl by to být silnější long a to co je věce. CGC. Tak, kolik tam máme? Máme tam kolem 100 dolarů. To můžu investovat kolem 3 kontraktů, aby to bylo nějak nějaké toleranci. A čekám. Tady může přijít odraz a short, ale tohleto překonání bude znamenat, že bych šel do toho longu. Jinak nemám zájem. Jo, obchody si vybírám, nechci u toho sedět a obchodovat, abych obchodoval, ale když vidím ten potenciální zisk a hlavně u těch pevných bodů, kdy já mohu ten risk určit. Já si u těch pevných bodů ten risk určím a tím pádem vím, kdy přesně vystoupím. Poslední high svíce, překonání trendliny a dost, protože trendlina, která tvoří rezistenci, což je tato, a tato, vidíte, že jste od ní odrazil, je docela silná. Tyhle ty dvě silné trendliny jsou spíše na short, čili nemělo cenu jít long, ale pokud ji překoná, tak z této rezistence a z této rezistence z těch dvou se stává velmi silný support. A tady bych chtěl jít do longu a případně, kdyby přesto šel short, tak vím, že ten potenciál byl tady takhle obrovský. Až to trefím. Jo, až tady by byl vstup a tady by byl výstup, jo, takže já bych to, tohle je risk a tohle je zisk. O ničem jiným to není, než tohle to já počítám, kde vstoupím a kde můžu vystoupit. Jestli ten zisk bude, to já netuším, potom jenom v tom průběhu se dívám, kde je to doji, kde jsou ty nerozhodné svíce, a nebo to můžu nechat až třeba jako loto pozici jít dál a dál. A nebo se obrátí a jsem okamžitě pryč. Vidím, že teďka byl nějaký prvotní. Jasně. U toho CGCčka mi vadí long, tahletá musí překonat tuto 20.50. Dokud ji nepřekoná, nemá smysl do toho jít. Tak já se podívám na můj oblíbený bend, což je maso. Mít, já mu říkám maso, ale je to sranda. Že mi nám dneska ten trh nenabídl nic? Ten trénink je o tom, že já někdy takhle pracuju, 3, 4, 5, vy to třeba nevidíte, ale někdy třeba na tom Telegramu já tam nepošlu nic, ale ta práce je udělaná, nebo já prostě udělám tu práci, nachystám to, udělám to, ale nelíbí se mi to, tak do toho nejdu. Je to lepší, než potom honit ty ztráty a potom je tam nabírat, to je prostě nesmysl. Ale ten bind se mi docela líbí. Já bych chtěl zkusit nějaký obchod, je 16.05, aby tam byl, ale nějaký takový s nějakým potenciálem. Tohle to je docela dobrý. Ten bind se mi začíná líbit. Mám ho tady? Nemá. Tak si dám plusko, nastavím si bind. OK. Nastavím tady. Jo, 75, čili ATM, jedu, obvykle začínám ATM, 75 je zde strike, kolka je zde, dám to zhruba za 205, což je docela přijatelný, na jeden až dva kontrakty. OK. Chci vidět dovnitř do candles. Kdybych měl případný stop loss. Případný stop loss je zde.
211. Jo, pardon, to je alert. 213. Už mi to skáče, jo. Jo, já jsem ještě nedal, že to sleduju, pardon. OK, tohle to úplně chtěl jsem mít dřív. Trošku jsem technicky k tomu zasekl. Ale ten vin se mi líbí. Tady vidím ten potenciál zde, že pokud přijde semka, už jsem v nějakým větším zisku a už s tím můžu operovat. Nejlépe s dvěma kontrakty. Jeden potom tady prodám a tady si můžu spekulovat na další zisk. Tak 216. Nechce se mi to úplně brát, dokud nejlepší by bylo, kdyby ještě otestoval tuhletu trendlineu, nebo aspoň tuhletu trendlineu, poslední swing, kdyby otestoval. Tady bych vstoupil do obchodu long, pokud nebudu mít pravdu, tady vystoupím. A potenciál je asi 1:1 nebo 1,5:1 až zde až 3:1. Jo? Takhle uvažuji, pořád, neustále, neustále takhle uvažuji. Píše Michal, že Telegram je rychlejší než Ček. Ano, Telegram funguje rychleji. Vy to máte se zpožděním 15 vteřin, ten obraz, ale ten Telegram je hned to, co tam vidíte, to já takhle tvořím na tom. Tak, 215, 206. Budu spekulovat 10 dolarů, OK. Do toho koupil jsem jeden a předpokládám, že tohle to vydrží, jo? Koupil jsem bind za 2.12. Stop loss bude zde pod tímhletím. Tak abych já to zjistil, označím si portfoliu, a dám ten button, jak se ptal kolega, tak dám close, ale ještě to, tady tohle dám OK, protože tam ještě zůstal, ale dám to jenom proto, aby to bylo na jeden klik, nebudu to teďka mačkat. Takže mám nachystaný close, jo, aby když přijde prostě close na Telegram, tak dál jenom transmit a je to. A ukáže se mi to tady, že to budu mít tady v tomhletom bindu červeně. No, ale co se stane, pokud by to šlo long? Tak já si ještě třeba budu chtít koupit další kontrakt a pokud půjde long, tak si tady nachystám i další long za 206. Ale musí prorazit nahoru, tím pádem si to sice srovnám, ale budu mít dva kontrakty. Nemusí to být. Bint. Vidím, že je to pozitivní a SPčko jde nahoru. Ale tenhle ten strike musím prostě překonat. Portfolio mám 213, je průměrná cena, za kterou jsem ji koupil. Byl tam 212, ale k tomu je dopočítaný ten, tady mám trades, dolar za komisi. 212 plus dolar za komisi. A koupil jsem to za 212 plus dolar, znamená, že average price je 213 a on tam ještě dělá nějaký setinky. Tak pokud překoná tuhletu trendlineu, mohu dokoupit další kontrakt. Nebo mohu to nechat jít jako obchod o jednom kontraktu a vystupovat zhruba sem. Jo, teď má hodnotu 214.
Jasně. Jo, teď tady čekám. Čekám a jsem zhruba na break evenu 0,2. A tady se mezi tím podívám, že root, tady mám root, tady mám SPX a index jsou v souladu. Čili podpora longové strany a mohu uvažovat dokoupit, pokud prorazí, dokoupit další kontrakt. Je to za 215, zhruba za nějakých 220. Ale jsou to jenom skládání těch předpokladů. Jo? Takový to skládání a najednou to vytvoří větší pravděpodobnost nějakých těch zkušeností, o ničem jiným to není. A stejně ten obchod nemusí být, jo. Prostě proto já to jedu takhle opatrně, když je to takhle před váma všema, takže... Zatím se můžu podívat, co dělá ZM, nic. CGCčko opravdu nic. Diska vyskočila. Ale ten tady udělal pěkný teda zářez. Dis. A nakonec je v pěkném zisku. A Facebook je mezi těmi dvěma nic. Tak, máme tady průraz. 226, jo? Jsme na 226. Mohu dokoupit. A nebo počkat. Teď si dám do portfolia. 220, mám 75 kolků, já si dám třeba takhle trošku víc navrh. Tady. Abych uměl. Tady ho mám, jo. Tady ho mám. Obchoduje se byt 220 a z 230, čili je tam 10 dolarů spread. Poslední cena 226, pardon, to mám tady alerty, no to občas hručí, 241. Dokupování teďka nemá moc smysl, protože tady se blíží rezistence, jo? Takže já můžu udělat to, dát si tu cenu, tady bude předpokládaný výběr zisku. Jo. Takže to byl, já říkám, první target. A napíšu. Bin, jsme u prvního targetu. Zit taky není špatné. A samozřejmě může přijít druhý target. Jo? Může přijít zde. Ale to vyžaduje delší čas, obvykle než to prorazí. Kdyby to prorazilo rychle, musel by přijít nějaký silný fundament, ale takhle to musí pozbírat sílu, naakumulovat a teprve potom jít, může to jít takhle a to už je potom na zvážení, jako jak, jestli tam do toho nějaký ten zisk brát. No. Jestli 27,
Já, když se podívám, 227 je zde. Tak high dne bylo 230. Jo? Čili potenciál je 230. Někdo to prodal za 230. Teď to prodal za 234. Teď to ještě neskočilo. Mě občas ten TVSko, nevím, čím to je, že to občas takhle blbě skáče, ale 237, 23 dolarů. A tady dám třeba na 235 a prodáno za 235. K vám by měl přijít close 235. Dneska vám to přijelo těch 15 vteřin dřív. Mám to za 21 dolarů. Jo, teď si vemte krát 10, to je 210 dolarů. Jak já jsem ukazoval včera v TVSC. Já to dělám schválně s jedním, dvěma kontrakty teďka s jedním, protože se na to musím zvyknout. Jednak a takhle to ukazovat je někdy psychicky náročný. Takže takhle se tvoří ten zisk, že potom víte, kde je. Kde jsou ty body, tady to bylo krásně vidět. A máte tenhle ten bod a potenciál je zhruba zde. Tady. Je tohleto jasný, tyhle ty obchody. Tady máte bind, je potenciál zde, protože je to poslední close a test tohodle, on udělal průraz, otestoval, já to ještě zkusím zvětšit. Průraz, otestoval tenhle ten průraz, jo, to je test, takže jsem vzal tuhle tu velikost swingu a jen se mi dal sem. Jo, to je všechno. Takže on tady půjde, může jít třeba teďka takhle, nebo může jít přímo, jo, obvykle může dodržet tady tenhle ten kanál, jo. Máte tenhle ten kanál a víte, že algos obchodují v kanálu, takže když si ho takhle schválně tady dáte, tak víte, že oni pojedou třeba takhle. A klient to může prorazit a jít až pánu bohu do oken. Tak já to prodal trade za 235, čili jsem to prodal lépe než včera přes mobil tu Teslu. Tam jsem měl za 16 dolarů. Tohle jsem prodal už za 21. Nicméně potenciál je zde je 251, čili už je to o 20 dolarů vejš, skoro. Jo, je to o 20 dolarů vejš a už je to o něčem jiným, pokud máte takhle tyhle ty prachy. No, teď bude se držet této linie. Tak, jestli nemáte dneska žádný dotaz, já bych skončil, ale Telegram pojedu dál, takhle jak to vidíte, check go, budu mít na to trošičku více času nebo více možností a budu obchodovat průběžně až třeba do 21 hodin, jak mi vlastně děti dovolí a žena, jak mě dovolí. Takže máte nějaký dotaz? Pavel se ptá, jestli ten kanál jsou algosy. Algosy, algoritmické systémy fungují nejlépe v kanálu. Je to nejlépe programatelná věc, že prostě jedete tenhle ten kanál a on to k tomu jenom dopočítá. Já když to třeba zvětším, jak ty algos fungují, tak oni to vezmou. Jeden bod, druhý bod a nejvyšší tenhle ten bod k tomu dopočítají a ví, že podle toho tady nakoupí, vyberou zisk a tak dále a tak dále. 75, 260 dolarů, poslední cena last. Jo? A tady to teďka budou, já to nemám přesně, dělá se to takhle, že až se trefím, tak, že tady vezmete tenhle ten tuhle tu trendlineu, dáte create parallel with select, tím pádem vytvoříte to, co dělají ty algoritmy a dáte to na nejvyšší bod
z toho možného. Tohle je bod A, tohle je bod B, tohle je bod C a dopočítaný jsem. Pokud to prorazí, z této trendliny se stává support a může to jít logaritmický vejš. Jo, je to takhle. 295. Škoda, že jsem vystoupil. To nikdy nevím dopředu. Dobře, takže jestliže se vám to líbilo, já si myslím, že ve čtvrtek bychom mohli udělat další, zase budu teďka na tom Telegramu, už víte, jak to funguje. A já myslím, že teda OK, dotazy. Děkuju, perfektní, super, skvělý. Vláďa píše, podívat se, jak šel VIX dolů. VIX zase tak dolů nešel, aby byl, no, to je takový zajímavý, protože VIX jako index strachu moc dole není. Bere se to, že kdyby šel pod 12, tak je ten trh jasně long. Tohle je taková ještě zatím jako divergence. No. Tady je 12, 8.11, což je tady, a divergentní, že tady je 12 na konci, což bylo zde, na SPčku, a my jsme vejš, ale VIX je taky vejš. Není to úplně jako braný, není to úplně braný jako OK situace, nebo úplně zdravý long, může přijít kdykoliv obrat, se takhle počítá, no, to já nemůžu vidět. Bint 292, OK, poslední obchodovaná cena 305, jo, 212, takže potenciál tady byl 80-90 dolarů. OK, a ještě to pokračuje dál, no jasně, že jo. No, tady to pokračuje dál a teď se z tohohle stává bullish. Pokud někdo je v obchodě, tohle je bullish trendlina a tohle to je pořád longová situace. On se může takhle přijít a takhle se plazit ještě nahoru. Takže zůstaňte v trhu, pokud neudělá tenhle ten pohyb přes ty dvě čáry dolů. Jestli algo si robí flipy, to netuším. Já zase nevím všechno. Já vím jenom podle chatu s lidma, kteří se tím zabývají, kteří byli nebo kteří vlastně byli původně zaměstnáni někdy nějaký hedgeový fond, jak ty algo si fungují. Pokud fungují nějak, tak vím, že fungují v kanále, vím, že fungují takhle, ale víc zase nějaký tyhle ty špeky netuším, jestli dělá flip ten algo. Těžko říct. OK, tady bude nějaký výběr zisku, ale neměl by překročit tuhletu trendline. Jo, pokud to nepřekročí, je to long. Jo, takže proto já jsem chtěl skočit s dvěma kontrakty, nakonec jsem to neudělal, protože bych vyskočil s jedním a ten druhý bych nechal jako loto pozici, nebo prostě buď break even, nebo zisk. A měl aspoň nějaký zisk, anebo velký zisk. To je celý ten princip, jak to udržovat. Jak to udržovat v kodu. Takže jestli to bylo všechno, já se těším zase ve čtvrtek. Je 16.25, nějak jsme to splnili celkem na čas, jeden obchod jsme udělali. Já jsem si to vyzkoušel takhle naživo, jestli to vůbec časově zvládnu. Já jsem měl trošku obavu, abych vůbec všechno takhle tady zvládnul. A pěkný den, mějte se hezky.